hustý. Jo, jaký ho. Je slabý. Jo. Tak jo. 30 seconds until minions spawn. Tak, co mu postojíme? Hustý. I have the tools for the job. Minions have spawned. Kdo? I love a good chase. Velou damage, tyjo, to je zemi. A víš co, já zlo, já hlavně... Hlavně nemám žádný damage na runách. Jsem jí dal na defenzi. Tyjo, jinak to je pak papírek jak svině. No, tak asi udělám.
hustý. An enemy has been slain. Hot on the trail. Přestaň už kašlát, to je hrozný. Ne, nemůžeš, protože tě musí prostě zabít, jo. A když tak jsou v ní a za tebou jsou ty lahvičky. No, tak teď je pro jednu jde ten. Zbalil jednu. A... Want to see a hat trick? No, máme je pěkně natlačený, no. Nedal, no tak. Want to see a hat trick? No.
Taky čekám na lifesteal, ty jak na tuží smilování. Investigate. Má 5000, škoda, že nic neprodává, no král. Hele, sundej ty creepy. Žírko. Wanna see a hat? Jo, prostě se nepodívaj do ty trávy, ty. Ale ještě ne. No, se vás tam povodila. Šulíni. Se vyhýlo, se vyhýlovat. Dobře. Thank you.
double kill. Your team has destroyed a turret. Škiluj ty sráče, kde seš? Victory! Victory!